To tak rychle. Pavole, Bomuel. Hare Krishna. To je video, he? No zase na Facebook to pôjde. Samozrejme. Na YouTube. Zdravím všetkých doma. A tu som 2 dní nebol. Tak to. Tak já jsem Slavnický z Hradišťka a všem holkám bych jsem chtěl říct, že jsem ještě stále jako svobodný, no, tak máte šanci, no. Rodné číslo. Ale ujebávaj, preháňaj, to chytíš. No a samozrejme, najkrajší fešák. Chihuahua. Co? Java. Ha? No,